Jaké? No to jo. Honzi, nechceš se už oblíct ty silovky? Tak může Broňa šít dál. Ona ani nedotá, dívej se. Nic neříká. To tady nezamaluju. Tak Jenuša si myslíš, že jdeme za kočky. Za kočky. No, ona nás uvidí. Kdo si to myslí? Ivánka, ty nebo sem nedojde? Nenašla. Jo, dobrý. Co tady děláš? Rovnává si to. Dneska klidně můžeme udělat soutěž o největší kozy, dneska jich vyhlásí. No, vyhrála Také Vymavka. špičenky. Však já budu spažená. Já jsem labuť. Našel jsi to, Pepi? Ne, ty jsi Tak budem bez. Pozor. Jdeme za baletky, ne za labuče, protože se nemůžeme ani pojímat. Ani jak... Nikdo se na to nedošel. Na nás se nemůžeme ani pojímat, jo? My No, jsme takové ještě včera jsme se mohli a dneska nemůžeme, čo prostě. dneska umíme. Že? To je nějaké divné, v tom něco bude. Tady kyta byla. Trošku špatně. Mhm. Tady rozdělá. Jsou Taky? Lidu, že to tady trošku skulturníš. mě už to sbírám. Tak, já teďka jdu na ty chlapy, tak... Někdo měl nějakou bílou tušku. Já by někdo měl bílou tušku. To je modré, to je modré. Já nejsem tam může namalovat. Máš bílou? Ne. To je nějaká. Ne. Blaní, prosím tě, neměla jsi nějakou bílou Slunečný tam taky, tušku? prosím tě. A já nevím, kde. Tady máš někdo taky dopité, či to je? To je mamky, ale ta byla bílá. Tady je malinká jehla. Lidu, toto mě nechce psát. Čeho, co? Toto mě nechce psát. Tak to rozepiš. Zrovna to nevím, měla být zelená. Toto by měla být bílá, ale není. Je, jsem dělala. Jo. Tady to máš Pepiku, jo, potom. Děkuji. Můžeš se na to dívat. Holky, ale já teď budu potřebovat s těma řasama. Já prvně jim asi dám ty řasy, protože... No, asi jo, protože... A říkám, ty asi prý fakt celý večer vydrželi. Jo, že oni drželi, já jsem si to teda neskoušela úplně, ale... Co to posunuješ nebo co? Ne.